Domníváte se, že vám studium na všem pomohlo na vaší současné pracovní pozici? To rozhodně. Zkušenosti získané při studiu mi pomáhají při každodenní práci. Tím, že se nemusím spolehat jenom na svoje znalosti z praxe, ale můžu vlastně čerpat i ze zkušeností a znalostí jiných lidí a tím pádem se vyvarovat chyb. Navíc studium mi pomohlo rozšířit si obzory o věci, o kterých jsem do té doby neměl ani ponětí. Proč jste se na všem rozhodl studovat bakalářský i navazující magisterský stupeň? Studium bakalářského stupně mě tady plně vyhovovalo, takže já jsem nepřemýšlel ani chvíli o změně školy. A to, co mi tady nejvíc vyhovuje, tak je vlastně prostředí té školy a forma studia. Byla pro vás motivace i možnost získat v závěru studia titul MBA zdarma? Nebylo to rozhodující, byl to takový příjemný bonus pro mě. Chápal jsem ho jako ocenění toho, že jsem dokázal studium dokončit při určitých výsledcích a v daném termínu, a to při plném pracovním nasazení, pracovních cestách a s rodinou doma. Jaký je váš názor na studium na všem? Je něco, co jste v rámci studia obzvlášť ocenil? Pro mě byla klíčová možnost dělat zkoušky téměř po celou dobu školního roku, takže člověk se mohl soustředit na jeden předmět a pak jít dál. Nenechávat věci na poslední chvíli, jako tomu je na jiných školách, kde mají zkouškové období a musí dělat několik zkoušek během měsíce, měsíce a půl. Myslím si, že to se pak podepíše i na výsledcích. Co byste vzkázal současnému studentu? Aby to nevzdávali a vydrželi až do konce. I když studium může být občas náročné, tak ten výsledek stojí za to. A důležité je vlastně nenechávat věci na poslední chvíli, ale pracovat průběžně po celou dobu. Pak to jde snadno.